Řekneš, ať dáme pro králíky granule. Z modrýho. Tam jsou Já jsem ti říkala, že to bude rozdíky. To je jedno, já mám tady pro prostatice. Ona má ten bílý. Tím bílým jsou prostatice, ano. Tím modrým jsou pro králíky. To nebo. A to nebo. Na toho Tak jo, no vidíš, ono se jí A okruma je včera sebrala. Jo, rozmesla. Dal si říct, letička. To asi bude takový, ale mě už takový takový zase. To jako narozpadá. Tady tatínka. No jo, vlastně, můžeš jít ven, protože já budu snažit večku. I to je poklady. Three. Three.